Ahoj lidé, dneska tu mám další video a tentokrát to je z Petrova. Dneska jsem vybral trošku speciální místo a dnes už jdu na jednom blbém místě a tak jsem dneska vybral trošku lepší. Tak uvidíme. Za mnou můžete vidět, hotel Barcelo, ne Barcelona, ale Barcelo, to je speciální hotel na Schillingráku. No. Tak jo lidi, jdem se podívat na vyhlídku. Pokud to budete znát název, tak to jsou Denisovy sady, pokud ne, tak se hned podíváme. Tak jo lidi, tady jsou ty jedny své sady. No to je jako kousek dál, to je. To jsme jakoby vedle. Ale to je ten super výhled. Tak jo lidi, jdeme se trošku se vrátit k tomu Petrovu. Tady byl, no, Denisových sadech jsme nebyli, ale to je jedno. Tak jdeme si teď prohlídnout ty sady. Tak jo lidi, to bude všechno pro tohle video, pokud se vám Petrov líbil, tak mi dejte like pro tohle video, dejte i odběr, jsem už jedno na vás, a jsem odběr, že jo, nebo takový pěkný komentář, a někdy u dalšího videa zatím, ahoj.